Dobrý den, přátelé. Dnes je úterý 30. května 2023, minutku po šesté podvečerní a je tu studio Kalich s nadstavbou včerejšího monitoru, zvaného Co se nevešlo do včerejšího monitoru. V úterý obvykle není úvod podobný klasickému monitoru, leč dnes musím připomenout, že 30. květen je datem v našich dějinách velice smutným. 30. května 1434 došlo k bratrové bitvě Ulipan, kde se střetla polní vojska syročího a táborského svazu, které byly páteří vojenských složek radikálního křídla husického hnutí svojsky tzv. panské jednoty pod vedením diviše božka Smiletínka, původně radikálního Husity a blízkého spolupracovníka Jana Žižky, který později přešel na umírněnou stranu. Panská jednota združovala členy utrakvisticko-katolické aliance. Výsledky této bitvy ani netřeba dále rozvádět. Ostatně podrobněji o této bitvě včera mluvil kolega Vladimír Kapal ve svém večerním pořadu. A hovořil i o akci, která se v sobotu k tomuto výročí na Lipské hoře konala, o akci, které jsme se s přáteli zúčastnili. Já si jen k tomuto tématu dovolím malou poznámku. Na Lipanské mohyle od Karla Koutka, která se tyčí do výše 11 metrů na severním svahu Lipské hory, na paměť uvedené bratrovažedné bitvy a která byla odhalena 11. září roku 1881, je připevněno několik pamětních desek z různých dob. Jedna z nich, osazená na římce mezi původní deskou s nápisem O místo bezmezného zármutku přehořské slzy v proudech pověky tě budou omývati, a deskou vloženou do mohyly 6. července 1928 se skví novodobá deska z roku 1991, jejíž nápis začíná takto – Den národního smíření. Dál radši pokračovat nebudu. Nechce na mě nikdo nezlobí, ale považovat toto datum Datum bratrovražedné bitvy a následného bezúzného vraždění jako den národního smíření. K tomu mohu použít, budu-li značně tolerantní, Klasikova lehce upravená slova. Tento způsob vyjádření zdá se mi poněkud nešťastným. A nic na tom nezmění, jak očekávám, vysvětlování, jak to bylo myšleno. Jen dodám, že jsem na toto téma zařadil zhruba od 35. minuty slova Lenky Procházkové, která věru stojí za to. Ale teď už se věnujeme dnešnímu brouzdání mediálním prostorem. Jako první je na řadě vzgliad RU. Osvobození Charkovské oblasti bude vyžadovat nevojenské úkoly. Rusko bude muset při návratu do Charkovské oblasti čelit nepřátelskému nebo zastrašenému obyvatelstvu. Ukrajina potlačuje proruské aktivisty v Charkovské oblasti. Pro zabezpečení Belgorodské oblasti před ostřelováním ze strany AFU je nutné připojit Charkovskou oblast k Rusku. S takovým prohlášením vystoupil gubernátor Vyacheslav Gladkov. Podle odborníků však tento úkol nemá pouze vojenský charakter. Po kievských represích byli příznivci Ruska nuceni region opustit nebo byli značně zastrašeni a poměrně velká část obyvatelstva je dnes naladěna proti Moskvě. To bude třeba při plánování operace zohlednit. Vyacheslav Gladkov, gubernátor Belgorodské oblasti, označil anexi Charkovské oblasti za nejlepší způsob, jak vyřešit problém ostřelování regionu. Toto prohlášení není náhodné. Ruský útvar byl v poslední době mimořádně aktivně napadán ukrajinskými ozbrojenými silami. Tak podle serveru Lenta RU obyvatelé města Šebekino v Belgorodské oblasti v pondělí hlásili nejsilnější ostřelování od začátku operací. Přílety byly zaznamenány každou minutu. Podle předběžných zpráv ukrajinské ozbrojené síly provedly útok z MLRS Grad. V důsledku toho vypukl v průmyslové zóně požár. Jak napsal Gladkov na svém kanálu Telegram, zraněni byli čtyři lidé, zaměstnanci jednoho spodníku. Den předtím navíc gubernátor oznámil, že jen za jediný den bylo v Bělgorodské oblasti zaznamenáno 241 přilétnuvších ukrajinských střel. Zasáhly obce Lozovoje, Žuravřovka, Drahunské, Borisovský, Volokonovský a Krasnojazurský okres a také Šebeňkinský městský okres. Při ostřelování města Šebekino byl zabit jeden člověk a v ohrožení byl i hejtman kraje. Dalším problémem belgorodské oblasti je zintenzivnění činnosti diverzních a průzkumných skupin nepřítele. Podle Gladkova se od zahájení speciální operace podařilo do oblasti proniknout nejméně pěti skupinám. Největší incident byl zaznamenán před týdnem. V regionu byla během dne provedena protiteroristická operace a v důsledku střetu bylo zabito až 70 ukrajinských teroristů. Osm lidí bylo rukou diverzantů zraněno. Noviny vzhledem napsali, že výpad teroristů měl za cíl přerušit téma úspěchu ruské armády v Artemivsku. Mimochodem, Kreml nechtěl komentovat nápad gubernára Gladkova na připojení Charkovské oblasti. Odborná veřejnost však uvedla, že pro připojení Charkovské oblasti k Rusku je třeba vzít v úvahu nejen vojenské, ale i společensko-politické úkoly. Na pořadu dne tak bude otázka nálad veřejnosti v regionu. Vyjádření bělgorodského gubernátora Gladkova je konstatováním faktu, kterému se dostalo pozornosti až ve chvíli, kdy o něm hlava regionu promluvila. Odborná veřejnost o tom hovořila již v loňském roce, Kdy bylo přijato rozhodnutí o stažení našich vojsk z území Charkovské oblasti, uvedl vojenský analytik Michal Onufrienko. Už tehdy bylo zřejmé, že při takové blízkosti Bělgorodské oblasti a území kontrolovaného AFU hrozí, že budou ostřelovat náš region. Gladkov má samozřejmě obavy o bezpečnost svěřeného útvaru a proto mluví o nutnosti připojení Charkovské oblasti, dodal. Ale chápeme, že gubernátor Kurské oblasti je stejně znepokojen blízkostí hranice u Sumské oblasti. A hlava Brianské oblasti se obává území Černihivské oblasti sousedící s jeho regionem. V podstatě jde o to, co prezident Putin řekl na samém počátku operace o nutnosti denacifikace a demilitarizace celého území kontrolovaného ukrajinskými orgány. Dokud se tak nestane, Ostřelování našich regionů neskončí, domnívá se zdroj. Zároveň, pokud hovoříme o teoretickém plánování takových operací, je třeba v první řadě věnovat pozornost náladám lidí v regionu s přihlednutím k tomu, že náš nepřítel zcela ovládá mediální prostor Charkovské oblasti. Bohužel lidé, kteří se narodili, řekněme, v době prvního Majdanu v roce 2004 a chodili do školy v době Euromajdanu v roce 2014, nyní bojují se zbraní v ruce. Jednu věc na Ukrajině umí, zejména vzhledem k mediální podpoře Spojených států a dalších zemí na to, vymývat mozky. V důsledku toho velká část místních obyvatel skutečně věří, že brání svůj region a tento problém musíme vyřešit, zdůraznil mluvčí. O předčasnosti anexe Charkovské oblasti hovoří také bývalý velvyslanec Luhanska v Rusku Rodion Mirošnik. Jednou z možností řešení problému ostřelování v bělgorodské oblasti, k němuž nyní dochází s ohromující intenzitou, by mohlo být vytvoření sanitárního koridoru. Vzhledem k současným možnostem dělostřelectva a MLRS je zcela reálné vybudovat demilitarizovanou zónu hlubokou 100 až 150 km. To umožní zabránit dalšímu zhoršování situace v příhraničních oblastech Ruské federace, vysvětlil. AFU považuje jakýkoliv bod kontaktu s naší zemí za frontovou linii a v tomto ohledu je třeba být připraven na jakoukoliv provokaci ze strany nepřítele. Úkolem Zelenského úřadu je roztáhnout zónu vojenského kontaktu co nejdále. Za tímto účelem Ukrajina nyní provádí nucená mobilizační opatření, chytá všechny bez rozdílu, poznamenal expert. Vytvoření alespoň sanitárního koridoru na území Charkovské oblasti je tedy pro Ruskou federaci naléhavým a důležitým úkolem. To by mohlo posunout zpět bojovou linii a výrazně zabezpečit pozice Bělgorodské oblasti. Zda tuto oblast připojit k Rusku je další otázkou, při níž je třeba myslet na politickou účelnost. Zdůrazňuje zdroj. Gladkovovo prohlášení je vlastně také třeba posuzovat výhradně prizmatem národní bezpečnosti. Řeší se banálním posunutím linie dotyku na jeho Je však důležité si uvědomit, že v Charkovské oblasti na nás nečekají s otevřenou náručí. Lidé se bojí, nechtějí válku a to je pochopitelné, domnívá se Mirošník. Historicky je Charkovská oblast Slobožatčina, která zahrnuje i území Belgorodu a části Sumské oblasti. Slobožatčina se jako součást Ruska objevila ještě před Bogdanem Chmelnickým, uvedla Larisa Šeserová, předsedkyně Svazu politických emigrantů a politických vězňů Ukrajiny. Mnoho lidí si pamatuje, jak v roce 2004 v době prvního Majdanu politik Jevhen Kušnarev řekl, že Charkov je od Bělgorodu vzdálen pouhých 40 kilometrů zatímco Kiev 500. Tím chtěl kievským úřadům naznačit, že v případě potřeby nebo nebezpečí region vyrazí směrem k Rusku, dodala. V roce 2014, kdy Kiev zachvátil Euromajdan, se v Charkově konaly rozsáhlé antimajdanské mítinky a protesty. Všichni si pamatují na mediálně známý případ vyvěšení ruské vlajky na budově oblastní zprávy. A ti, kdo se v Kijevě chopili moci, to nenechali bez povšimnutí. V důsledku toho bylo mnoho proruských aktivistů nuceno buď zmlknout nebo opustit Ukrajinu, pokračuje lidskoprávní aktivista. A pak byl Charkov systematicky podrobován násilné ukrajinizaci. Právě tam se objevila velká základna teroristické organizace Azov a po roce 2014 tam byly dislokovány vážné vojenské jednotky AFU. V posledních několika letech byl region intenzivně čištěn od jakéhokoliv dizentu. Nyní je to spálené pole, řekla. Právě v Charkově se objevilo nechvalně proslulé tajné vězení SBU, kde byli lidé skutečně zabíjeni bez soudu. V roce 2022 se tato situace ještě více zkomplikovala. Dokonce i bývalý gubernátor oblasti a starosta Charkova Michailo Dobkin, který ještě relativně nedávno říkal, že Charkov je spíše Rusko, odsoudil speciální operaci a odešel do ukrajinské armády, říká expert. S určitými výhradami ho lze pochopit, protože lidé, kteří zůstávají na Ukrajině, jsou často nuceni činit taková rozhodnutí. Jakákoliv jiná verze jejich chování by znamenala buď represe nebo fyzickou likvidaci. Nemyslím si však, že by se Charkovanům a obyvatelům regionu podařilo proniknout banderovskou ideologií. Je to nemožné, domnívá se. Tito lidé jsou zastrašováni, žijí v koncentračním táboře. A obvinovat je z toho, že mlčí je absurdní. Je nesprávné si myslet, že Rusko není v Charkově vítáno. Spíše se prostě bojí a nemohou říci, že chtějí, aby Rusko přišlo. Konec konců ti, kteří měli odvahu to prohlásit, prostě za chvíli zmizeli. Ale Moskva musí také odpovídajícím způsobem připravit operaci na znovu sjednocení slobodžačtiny uzavřela Šeslerová. Teď tu mám slovenský blok Orákle 911. Vyhrožování Rusku Každý, kdo zná současnou ruskou kulturu, ví, že rusové považují vyhrožování za prv slabosti a buď dotyčný udělá to, co říká, nebo je to velkohubý slaboch, kterému někdo, to je většinou ten, komu vyhrožuje, dost nevybíravým způsobem zavře jeho velkohubou hubu. A Rusku se vyhrožuje zabitím členů ruské vlády a prezidenta, ekonomickým kolapsem prostřednictvím sankcí a podporou útoku Ukrajiny na Krym. Proč to říkám? Protože nejenže se loutky o Rusech nic nerozvěděly, ale zdá se, že loutkovodiči pouštějí loutky záměrně a stejně tak Rusko provokují i mu vyhrožují. Na což nedávno narážel i Lavrov. Jde o to, že díky Putinovu řízení ekonomické a finanční sankce spolu s dalšími kroky Západu nejenže stimulovali ruskou ekonomiku a poškodili ekonomiku Západu, ale také umožnili Rusku jednak posílit své politické postavení, jednak vytvořit koalici, která by dedolarizovala planetu. Na co narážím? Na onu zákulisní dohodu mezi sklizňovými klany a kdo ví kým ještě, podle níž se většina lidstva probudí a bude nastolena spořádaná společnost na základě kolektivity, to je spolupráce a koncenzu, protože všechny sklížňové klany si uvědomili, v jaké situaci se nacházíme a také vědí, že angloamerická bažina se sídlem v Londýně a její okultní vedení musí být informačně zlikvidováno, to jest kořeny stromu zla musí být odhaleny. Co to znamená v praxi? Právě teď to znamená, že američtí vlastenci a Bažina rozehráli v americké politice poměrně nebezpečnou politickou šachovou partii, v níž se snaží navzájem vmanévrovat do pozice, z níž není úniku. Jinými slovy, snaží se vyprovokovat Rusko, aby obrazně řečeno zatřáslo dveřmi dostatečně silně na to, aby obraz spadl ze zdi. Ale ne tak silně, aby se dům zřítil a zavalil všechny v něm. Putin to samozřejmě ví, byl špionem, a proto na provokace západu hodlá primárně reagovat nikoli atomovými zbraněmi nebo konvenčními raketami, ale především ekonomickými a finančními prostředky v kombinaci s mobilizací. Pokud to nezabere, pak skutečně přicházejí na řadu silové metody. Pravděpodobně to bude vypadat tak, že Bidenova administrativa EU a NATO vytáhne na Ukrajinu nějakou kapitální hloupost a ruská odpověď bude rychlá, silná, přiměřená a reciproční, přičemž američtí vlastenci budou předstírat, že Bidenova administrativa a bažina celou věc spackali a že to byli oni, kdo vyprovokovali Rusko spolu s Čínou a zbytkem BRICS, Pomalu, ale jistě to bude zahrnovat přes 20 zemí, včetně šanghajské organizace ke krokům, které vedly k pádu USA. Co to bude znamenat pro nás? Pokud jste si mysleli, že jste už viděli, jak liberál-fašisté panikaří, mílíte se, protože oni skutečně začnou panikařit ne po ruské reakci, ale po té, co zjistí, co to znamená konkrétně pro ně. Nyní dodávám dvě věci. Proces vytváření globální spravedlivé společnosti založené na spolupráci a konsensu není ani rychlý, ani jednostupňový. Nebude to procházka růžovým sadem. A do třetice z této části světa. CZ-24 za použití Sputniku jako zdroje. Ruský prezident Vladimir Putin podepsal zákon o vypovězení smlouvy o konvenčních ozbrojených silách v Evropě. Příslušný dokument byl zveřejněn na oficiálním portálu právních informací. Smlouva byla podepsána v Paříži v roce 1990, v roce 1999 byla na samitu OPSE v Istanbulu podepsána její obnovená varianta. Tato smlouva stanovila rovnováhu armá 16 států NATO na jedné straně a šesti členských států organizace Varšavské smlouvy na druhé straně. Smlouva omezila počet konvenčních zbraní na obou stranách. Rusko se rovněž zavázalo, že nerozmístí značné síly v Kaliningradské a pskovské oblasti, na to zase, že nepřesune velké síly na území nových členů Aliance. Mělo to zabránit náhlému útoku jedné ze smluvních stran. Adaptovanou smlouvu ratifikovali jenom čtyři země Rusko, Bělorusko, Kazachstán a Ukrajina. Rusko pozastavilo účast této smlouvě v roce 2007, dokud země na to neratifikují smlouvu a nezačnou svědomitě plnit její body. a prostřednictvím CZ24 News šup do naší nemilé Evropské unie. Otrokářský Brusel a digitální koncentrák Digitální ID je přímou cestou k přijetí CBDC, což je zkratka pro digitální peníze centrálních bank, neboť digitální měna má být propojena s ID za současného zrušení hotovosti. Ke všemu uvedenému se poměrně rychle směřuje a zdá se, že EU rozhodně nezůstane pozadu. Opět se jen potvrzuje, že cokoliv je lepší než setrvání v EU. Zavádění digitálního průkazu totožnosti se prosazuje stále rychleji, s malou pozorností a příliš malým odporem. Evropská komise poskytla 46 milionů EUR na kontroverzní evropskou burzu digitální identity. Jedná se o budoucí aplikaci pro chytré telefony, které umožní občanům všech 27 členských států EU ukládat a sdílet digitální průkaz totožnosti. Uvedené peníze budou investovány do pilotních programů. Peněženku lze použít pro předložení cestovních dokladů, registraci SIM karty, otevření bankovního účtu a přístup ke službám, jako jsou sociální dávky. Pilotních projektů se zúčastní 250 veřejných a soukromých organizací v téměř všech členských státech a také na Islandu, v Norsku a na Ukrajině a budou probíhat nejméně dva roky. Uvádí Biometric Update. Projekty mají za cíl pomoci členským státům připravit se na Evropské nařízení o digitální identitě, které je v současnosti projednáváno v Evropském parlamentu. Projekty také přiblíží Evropskou unii k jejímu cíli poskytnout všem občanům digitální identitu do roku 2030. Někteří však v souvislosti s projektem vyjádřili bezpečnostní obavy a tvrdili, že uložení dat v jednom systému, by přilákalo kybernetické útočníky. Zůstává výzvou zajistit nejvyšší úroveň zabezpečení vzhledem k počtu padělků, které by mohly být do systému zavedeny, řekl Jean Karim Zinzindohu, technický ředitel France Identit, během semináře o systému EID peněženky v Bruselu. Následují slova doktora Julia Radačovského, předsedy strany slovenský Patriot a europoslance, který v europarlamentu řekl toto. Kollege, pane s V souvislosti s so samým EU Ukrajina mám jednu pragmatickou otázku. Všichni jsme přesvědčeni, že spolu s američanmi porazíme Rusko. A máme aj alternativu B. A čo keď to Rusko neporazíme? Zatiaľ sa to nikomu v histórii nepodarilo. Ako Slovak a Slovan sa chcem opýtať našich západoeurópskych priateľov. Vaši otcovia a starí otcovia v boji proti Rusku počas druhej vojny zavraždili okolo 20 miliónov Slovanov, Rusov, Bielorusov, Ukrajincov, Srbov a ako bonus ešte 6 miliónov nevinných Židov. Kolko predpokladáte, že bude zabitých Ukrajincov a Rusov, kým sa tato vojna skončí? Ale vám je to asi jedno. Vy to jednoducho máte v génoch. Zastavte to šialenstvo, nebo sa nakonec tou slovanskou krvou udusíte. Rokujme o zastavení bojov, rokujme o miery a výhovorky. To Hitler, to Putin, to Napoleon neplatia to neurobíme, tu A na řadě je i nadhled live. Migrace je vícesměrná. Stále více opět prosakují informace o dalším navyšování počtu migrantů směřujících z různých částí světa do evropských států. Platí to především o Německu a Francii, státech Beneluxu, kamíří mladíci z Afriky a z Blízkého východu, dále pro Ruskou federaci, Polsko, Slovensko a Českou republiku plnící se Ukrajinci. Výměna evropského obyvatelstva je v plném proudu. I přes reptání Němců si tamní elity nadále přiváží mnoho migrantů tmavé pleti. Ty nejbohatší dokonce letecky. Obrovské ekonomické zatížení sociálního systému má za následek dopady na původní obyvatelstvo. Jeho část hledá východisko v této situaci odchodem z Německa. Takové kanářské ostrovy jsou plné movitějších důchodců z více evropských států, včetně České republiky. Němce však potkáte i na Džerbě, v Egyptě či v Tunisu. Život tam je pro ně totiž levnější. V samotném Německu razantně stoupá kriminalita, snižuje se pracovní produktivita a mění se skladba obyvatelstva. Islamizace je v plném proudu, o čem svědčí počet dětí s arabskými jmény a množící se obchody spravované majiteli mnoha národností. Úroveň HDP je na bývalé poměry v Německu nižší. K opouštění rodné země však napomáhá i plno jiných faktorů. Mezi ně patří politika evropských liberálů, nesmyslnost Green Dealu a postupná likvidace části německého průmyslu. To se netýká jen Německa. O exilu uvažuje mnoho Holandianů dosud farmařících na svých polích, které vláda systematicky likviduje. Nesmíme zapomenout ani na sever Evropy, kde je důležitým faktorem nejen nikým dlouho nekontrolovaný příliv Afričanů, ale též jejich agresivita a vytváření rozsáhlého kriminálního prostředí. Specifická je Francie, si sladká a romantická, nyní černá a arabská. O pařížských předměstích, v níž už převažují Afričané a Arabové, jsme už psali několikrát. Na bílého francouze tam téměř nenarazíte. Podobně na tom je řada dalších měst. Nejen v Paříži existují ulice připomínající Kemp se stany. Kousek od centra Lyonu, zase v blízkosti místního prvoligového rugbyového stadionu, parkuje každý večer více jak stovka dodávek, v nich děvčata různých národností a především tmavé pleti poskytují sexuální služby. Samozřejmě pod dozorem řidičů, manažerů. Na hygienu se radši neptejte. Je to tedy v celku logické, že arabský a africký kolorit Francie místním vadí a řada z nich milovanou zemi opouští. Francie není jen azurové pobřeží, filmový festival v Cannes, či kdysi malebná knížecí v Monaku, jachty, soukromá letadla a luxusní auta, ale také ulice a náměstí plné všeho možného jen nefrancouzů. Prázdný venkov plný starých opuštěných domů a cikánských skvotů. A tak se i tam množí odchody do jiných zemí. Ostatně plno Čechů, kteří si vybrali Francii za svůj domov, se často velice rychle vrací zpět. Důvodů k tomu je mnoho, včetně na Tyrelu, samotných a nespolehlivých frantíků, ale i měnící se kulturní zvyky a v neposlední řadě stále větší nepořádek ani u nás už není nijak výjimečným, dozvíteli se o odchodu někoho známého z naší země. Právě na Kanářských ostrovech se zabydla část našich movitých důchodců, biznis s tamními realitami si vzali za vlastní manželé Vlasta Hájek a Zuzana Belohorcová, Češi se však zajímají i o jiné lokality a kupují nemovitosti ve Španělsku, Itálii, v Chorvatsku, Řecku, někteří dokonce až na Honduraském ostrově Roatán či v Thajsku. A jistě se mnoho našich spoluobčanů najde i jinde, byť z Egypta, kde jich bývalo dost, jich část odešla třeba do Dominikánské republiky. Ostatně i tam lze za vcelku dobré peníze sehnat nemovitosti, především apartmány v novostavbách. Jižní Amerika bude brzy mnohem vyhledávanější než dosud, za což může neúnosné evropské ekoblbnutí spojené právě s Green Dealem. A v České republice s ukrajinizací společnosti a totálním ekonomickým sešupem. Blízko je doba, kdy ceny nemovitostí a jejich hodnota vezmou cíleně za své a pomocí několika ekonomických nástrojů budeme o své domy obráni, případně život v nich bude nesmírně drahý, tedy pokud to připustíme. Šílenost této doby dokresuje počet migrantů v Evropě, jejich extrémně rychlý přerod. Populace Arabů a Afričanů se v západní Evropě zvětšuje, a u nás už je milion Ukrajinců přebírajících zásadní podíl na pracovním trhu. Námi utracené peníze v podobě podpory kijevského režimu se obloukem vrací zpět do Čech jako investice bohatých Ukrajinců. Skupují tu firmy, případně zakládají nové, zaměstnávají krajany a postupně přebírají iniciativu. Přestože velká část méně majetných na černo pracuje, dále vysávají sociální sféru a přiživují se na tuposti pěti koaličních politiků. Pro podporu se však nestydí jezdit i ti jezdící v Mercedesech a jiných luxusních značkách. S čím se někteří Češi nechtějí smířit a hledají svou budoucnost jinde. Evropa se tak mění z vyspělého, ekonomicky silného a životem půzujícího světa dílu v lidské smetiště navezené z půlky světa. Rusové vzali jen ty Ukrajince, kterým je Rusko blížší než vláda šíleného Zelenského. K nám bohužel přišli jiní. Přidejme uskutečňovaný Green Deal a naplňovaný úkol v podobě Green Resetu a uznejme, že to tu začíná být k nežití. Pro mnoho z nás je tak otázka, kam jít stále častěji opakovaná. A my stále jen mlčíme. Dále tu mám Facebook první zprávy, v podání CZ24 News. Vláda jako spolek sabotérů, kteří ničí české domácnosti. V Česku probíhá proces destrukce národního státu na plné obrátky. Nejprve oznámí fialová vláda na bizarní tiskové konferenci skandální zvýšení daní pro občany a podnikatele, a poté nám řekne, kolik stovek miliard utratí za nepotřebné vojenské zakázky. V době největší ekonomické krize a obrovského deficitu se fialová vláda dočista zbláznila a oznámila nákup 246 švédských obeněnců za bezmála 60 miliard korun. V Česku se jede proces destrukce národního státu na plné obrátky. Fialová vláda minulý týden na bizarní tiskové konferenci oznámila skandální a brutální zvýšení daní pro občany a podnikatele, ale pouhý týden po této tiskovce oznámilo včera Ministerstvo obrany, že Fialová vláda v této krizové ekonomické situaci, v jaké se Česká republika nachází, schválila nákup 246 obrněných. Pásových bojových vozidel pěchoty CV90 ze švédské produkce za téměř 60 miliard korun. A pozor, to není všechno. Jak uvedla ČTK, České ministerstvo obrany chce od Německa koupit 70 tanků Leopard ve verzi 2A8 za několik desítek miliard korun. Před několika dny oznámil německý tisk, že Bundeswehr nakoupí v první fázi 18 kusů těchto tanků v úhrnu za 525 milionů eur, takže jeden tank vyjde na zhruba 29 milionů eur. Česká vláda by tak za 70 tanků tohoto typu zaplatila přes 2 miliardy eur, což je v přepočtu asi 47 miliard korun. Takže zatímco Fialová vláda nejprve okradla v České republice starobní a invalidní důchodce o tisíc korun měsíčně v průměru po zrušení a zkrácení valorizací kompenzujících inflaci a krátce poté zvýšila daně a odvody prakticky a úplně všem v České republice, tak v zápětí se dozvídáme, že Fialová vláda bude utrácet desítky a desítky miliard za zbraně pro armádu. Přičemž nikde není zaručeno, že po nákupu těchto zbraní se fialová vláda nerozhodne je darovat Ukrajině. A to bude hrozit ve chvíli, kdy se válka na Ukrajině protáhne, konec bude v nedohlednu a prezident Zelensky začne znovu objíždět evropské politiky a bude prosit o další zbraně. Vsaďte se, že ho nenechají na holičkách a darují mu i ty nové nakoupené transportery a tanky. Zatímco Češi budou dřít do úmoru a na daních se nedoplatí. To není česká vláda. To je spolek sabotérů, kteří ničí české domácnosti, český průmysl a hlavně českou národní bezpečnost. Ta vláda musí skončit, už včera bylo pozdě. Ta vláda ztratila nejen veškerou soudnost, ale především mandát na další vládnutí v České republice. A nyní jsou zde na začátku dnešního pořadu avizovaná slova Lenky Procházkové. Tenkrát ulipan. Hodnocení dějných událostí je vždy současné. Ani kronikáři nebývali nestraní, když koncipovali své dílo tak, aby zobrazilo postoj či postavení zadavatele. Ovšem ani u slovutných historiků nelze očekávat sterilní objektivitu, neboť i oni popisovali děje minulé s přesahem do přítomnosti, oslavným, varujícím, burcujícím, sjednocujícím a podobně. Spisovatelé, dramatici, výtvarníci a filmaři jsou při tvorbě příběhů z historie zdánlivě nejsvobodnější, ale i jejich fantazie a um naráží na aktuální politické požadavky doby, kterým se snaží buď přizpůsobit, nebo jdou odhodlaně proti hlavnímu proudu a riskují, že jejich dílo bude přijato až po změně stávajícího režimu. Také pohled na epochu husitství procházel v průběhu staletím proměnami. V období rekatolizace to byl pohled skřivený nenávistí, zatímco epocha národního obrození husitství vnímala jako stěžejní etapu českých dějin, která se stala inspirací pro vlastenecké umělce, vědce i politiky. František Palacký ve svých dějinách oslavoval husitství jako vrcholné období, kdy znovu zvítězil slovanský duch demokratismu nad autoritativním germánským feudalismem. Německé historiky ten přístup znechutil, ale T.G. Masaryk jim byl hluboce zasažen, pokládal Palackého za otce českého národa, a rozpracoval jeho pojetí smyslu českých dějin ve svém díle Česká otázka. Oběma však bylo zřejmé, že husitská revoluce nebyla zaměřena národnostně, ale nábožensky. Mezi husity byli i Němci a předchůdcem samotného Jana Husa byl anglický filozof Jan Vyklev, který ve svých traktátech kritizoval římskokatolickou církev a usiloval o její reformu. Husický program Království Boží na zemi. Nemůže-li pravda být projevena bez pohoršení, lépe je přijmout pohoršení, než pustit pravdu, hlásal mistr Jan Hus. Hodnostáři římskokatolické církve se však tradičně bojí přijmout pohoršení plynoucí z pravdy a překrývají je lží, aby ochránili své status quo. I Jana Husa přece v kostnici přemlouvali, aby se snížil ke lži. Když odmítl, domnívali se, že jej musí pro zachování své autority zabít. Jistě nepředvídali, jakou odezvu vyvolá mistrova věrnost pravdě až do smrti v jeho rodné zemi a v jakou hrozivou sílu se změní v následujících husických válkách. Vzrušená atmosféra oné přelomové doby je nám dnes rozumitelná už jen zprostředkovaně, ani citem se jí přiblížit nedokážeme, protože už v nás zakrněla touha večeřet s Bohem. V oněch časech pozdního středověku však Ježíš po druhé vstal z hrobu, když překlady Bible do národních jazyků začaly pronikat i do kostelů. Příběhy evangelií ukazovaly lidem Ježíše v úchvatně pozměněné podobě a jeho krátká veřejná činnost se náhle zdála být aktuální. Protikladem evangelií, tedy dobrých zvěstí, se pak logicky jevila církev, která se vyvinula v hierarchickou pevnost, v mocenskou instituci. Střed těchto protikladů vytvářel napětí v myslích lidí, nejen učených, ale všech kteří po srozumitelném výkladu písma toužili, protože chtěli něco vědomně následovat. Husité bránili Ježíšův návod k životu ve zdejšímu a usilování o království boží na zemi, jak její prostřednictví mistra Jana pochopili. Jejich cílem nebylo nic menšího než reforma církve a návrat společnosti ke zdroji křesťanství. V počátečních obraných bojích vítězili, nebo člo ostřed autentické víry proti majitelům jejího loga. A tak jako boží bojovníci i po smrti Jana Žižky v bojích pokračovali a v průběhu 15 let odolali čtyřem křížovým výpravám. Už v době obléhání Prahy vojsky Zikmunda Lucemburského se všechny proudy husitů sjednotily na společné deklaraci nazvané čtyři pražské artikuly, tedy články. První článek žádal přijímání potobojí pro každého. Druhým požadavkem bylo svobodné hlásání Božího slova kněžími bez cenzurních zásahů. Třetí artikula vyslovovala zákaz světského panování kněží, čili návrat církve k původnímu pastoračnímu poslání, což vylučovalo hromadění majetku a podíl církve na světské moci. Poslední článek se týkal potírání smrtelných hříchů a měl zaručit rovnost před světským zákonem pro všechny. S tak revolučními požadavky pochopitelně uspět nemohli. Nicméně už v červnu 1421 na sněmu v Čáslavi husité vyhlásili čtyři pražské artikuly za svůj program a povýšili je na zemský zákon. I při dnešním čtení artikulí je zřejmé, že husité neusilovali o odluku od jednotné církve. Vnímali ale, že církevní hodnostáři se svým vechnostenským jednáním odlučují od Boha a proto se husité snažili zavedené praktiky zrušit a znovu přizvat k jednomu stolu, tedy svatému přijímání chleba a vína každého člena křesťanské obce, tak jak kdysi Ježíš své učedníky. Na rozhraní středověku a novověku to byl revoluční program a i když se opíral o smysl evangelií, odpovědi Říma byly další křížové výpravy. Přestože se počáteční jednotnost husitů v čase rozdrobila, proti vnějšímu nepříteli se pokaždé dokázali spojit a válečná taktika vozové hradby se zdála být nepřekonatelnou. Ale teprve drtivá porážka křižáků u Domažlic přiměla církevní hodnostáře změnit strategii. Místo na poli válečném se rozhodli porazit tvrdohlavé české kacíře disputacemi a pozvali je na koncil v Bazileji. Bazilejský koncil Bazilej není daleko od Kostnice a vzpomínky na statečnou smrt mistra Jana Husa v roce 1415 byly i v roce 1432 stále aktuální, takže husický sněm tuto hozenou rukavici hrdě zvedl, vyjednal podmínky pro bazilejské rokování a vybral své delegáty v čele s Prokopem Holím. Dochované zápisy z průběhu jednání svědčí o tom, že husičtí bohoslovci, mezi nimiž byl i Jan Rokicana, Dokázali v disputacích hájit své reformní požadavky a odrážet útoky teologů a inkvizitorů se stejnou energií a důmyslem jako jejich bratři v poli při střetu s křižáky. Umím si představit nadšené zaujetí Františka Palackého, s jakým o 400 let později pročítal, třídil a glosoval dokumenty z Bazilejského koncilu. Ani po třech měsících české delegaci nedošly argumenty, ale finance už vyčerpala a tak slovní souboj o uznání pražských artikul pak pokračoval přímo v Praze. Zdánlivě to působí jako precedentní ústupek ze strany církevních vzdělanců, že odjeli vyjednávat na území kacířského protivníka. Ve skutečnosti plnili zadání císaře Zikmunda, který měl od svých zvědů dostatek informací o sílícím rozporu mezi husitskými radikály a umírněnými kališníky, utrakvisty, a sázel na zákulisní dohody církevních delegátů a diplomatů. Patová situace. V průběhu disputací, které se pak přesunuly do Bazileje a potom znovu do Prahy se delegáti konciu přesvědčili o tom, že jejich profesionální výřečnost na husické kněze nestačí. Pro některé to byla šokující zkušenost. Ale protože byli pověřeni úkolem, museli hledat a najít jinou metodu, jak českou rebelii udusit. V zemi, v níž se zrodily tak předčasné myšlenky, opakovaně postihla neúroda. Hospodářskou krizi prohlubovala i vleklá blokáda, sankce na vývoz i dovoz zemědělských a řemeslnických produktů. Také následky povodní a porivů moru značně utlumily všeobecnou odhodlanost k pokračování v odporu. Zástupci koncilu tedy pilně vyjednávali s umírněnou částí kališníků, která byla ochotnější ustoupit z původních požadavků, a spokojit se kompromisem. Ale radikálové v čele s Prokopem Holím tuto starou metodu rozděluj a panuj prohlédli a protože měli v českých zemích stále nejvyšší autoritu obsenou o polní vojska, chtěli vnitřní konflikt zastavit obléháním katolické Plzně, to bylo od poloviny roku 1433 po neúspěchu, když za hradby obleženého města tajně a opakovaně pronikaly zásobovací vozy, vytáhli na jaře příštího roku radikálové k Praze. Doufali, že udrží nové město, ale ani to už se nezdařilo. A tak polní vojska, táboritu a syrotků zamířila v květnu 1434 na pomoc svému českému brodu, který obléhala aliance umírněných kališníků a katolíků. Této koalici ochotných velel Diviš Božek z Miletínka, někdejší spolubojovník Jana Žišky. Když zjistil, že radikálové se blíží, upustil od obléhání Brdu a vytáhl jim stříc. Obě vojska se přiblížila na dohled 27. května 1434. Bylo to u obce Lipany. Osudově tak proti sobě rozestavila vojenská ležení dvě uskupení, disponující nejen stejnou válečnou technikou a taktikou, ale i společnými zkušenostmi z předchozích bitev proti křižákům. Mnozí muži z protilehlých táborů se dobře znali a představa, že mají bojovat proti sobě, jim příjemná nebyla. Začalo vyjednávání o smíru, ale protože obě strany kladly nepřijatelné podmínky, rokování se točilo v kruhu a nervozita čekajících vojsk rostla. Zpráva o patové situace ve vyjednávání dostihla i husitského kněze a hejtmana Bedřicha ze strážnice a tento někdejší spolubojovník Diviše Božka ve spěchu klipanům přijel. Nejprve autorativně žádal a pak naléhavě prosil vyjednavače radikálů, aby přistoupili na mír za každou cenu. Jeho prorocká řeč o nesmyslnosti bratrovaženého boje vyvolala bouři rozhořčení i posměchu a hejtman byl i se svými příznivci přinucen opustit budoucí bojiště. Nakonec bezvýchodná jednání trvající dva dny zakončil odhodlaný výkřik, kterého si z radikálů. Tak to tedy rozhodneme pěstmi. Šílenství pravdy a hoře z Bitva započala v neděli 30. května v pozdním odpoledni. Pozice vojsk Prokopa Holého na úpatí Lipské hory byla výhodnější. Koalice utrakvistů a katolíků zase měla mírnou početní převahu. Podle dochovaných písemních svědectví vsadil velitel panské jednoty Diviš Bořek na riskantní lest. Po začátku bitvy předstírala první linie jeho vojska chaos a útěk a radikálové klamu podlehli, běží, běží, dávají se na útěk, volali a rozpojili vozovou hradbu. Seskákali z vozů a další vyjeli na koních, aby utíkající pronásledovali. V dopise určeném pro Bazilejský koncil je situace popsána těmito slovy: My však, kteří jsme byli v části zadní, pozorující že se jich vzdálili od svého tábora i vozů, zdvihli jsme se ve jménu páně, udeřili jsme na ně odzadu a zabránili jim v návratu do jejich tábora a vozů. Skejtá záloha panské jednoty pak napadla radikály z druhé strany. Napadl je soustředěným útokem jako jeden muž a tak odzadu i zepředu i jsme je schazovali jako snopy, pobíjejíce je, ačkoliv se mnozí vzdávali a byli by se bývali vzdali do zajetí. Nebylo tehdy času k zajímání, ale jen k zabíjení. Amputace Krvavá bitva připomínající Jatka trvala téměř čtyři hodiny. Z tábora radikálů bylo zabito asi 13 mužů, mezi nimi i Prokop Holí. Další stovky zajatých byly pod falešným slibem schromážděny ve stodolách a hromadně upáleny. Z koalice panské jednoty a katolíků v boji zahynulo přibližně jen 200 bojovníků. Na vítězné straně bojovali i umírněný kališní Jiří z Poděbrat, tehdy teprve 14-letý. Byla to pro něj první Zasvěcující bitva. Tímto krvavým prologem tedy začínala Poděbradova účast na dalším směřování českých dějin. Porážka radikálního křídla posílila politickou pozici uměněných kališníků, kteří v dalších disputacích s koncilem o artikulích byli svolní ke kompromisům. Výsledná smlouva mezi Husity a koncilem pod názvem Bazilejská kompaktáta byla slavnostně vyhlášena 5. července 1436 v Jihlavě. Text přečetl Jan Rokicana. Kompaktáta stvrzovala právo Čechů a Moravanů přijímat pod obojím způsobem, další články byly přijaty ve značně okleštěné podobě. Listinu kompaktát stvrdil svou pečetí i císař Zikmund, což byla podmínka pro jeho uznání za českého krále. Husické války doznívaly v omezených střetech ještě řadu let. Poslední baštou odporu se stal hrad Sion, kde se opevnil husický hejtman Jan Roháč z Dubé, muž, který přežil Lipany a nesmířil se s kompromisními kompaktáty ani se Zikmundem na českém trůně. Hrad Sion byl dobyt 6. září 1437 po čtyřech měsících obléhání a zajatý roháč byl například Zikmunda mučen a pak veřejně popraven v Praze. Království dvojího lidu Prohra radikálního křídla husitů v bitvě u Lipan a smrt mnoha statečných božích bojovníků, včetně těch, kteří byli zákeřně upáleni, je tragická především proto, že byli poraženi vlastními. To, o co marně usilovali čtyři intervenční křižácké výpravy, dokázala až bratorvažedná bitva. Vyprovokované rozpojení vozové hradby, které fakticky rozhodlo o vítězství panské jednoty, má dodnes symbolický význam jako varovné memento. Je ale spravedlivé si přiznat, že tenkrát Ulipan se otevřením vozové hradby současně otevřelo i východisko z katastrofické situace, v níž se zbídačené české země po 15 letech válek ocitly a kdy jednání o smíru beznadějně stroskotala. Bitvu u Lipan lze tedy hodnotit tak, že v ní byli husičtí radikálové obětováni, ale idea, kterou od počátku bránili a která nemohla být v úplnosti prosazena, přežila. Následná legalizace dvojího vyznání byla vítězstvím, které si husité jako pevní na světě vydobili na římsko-katolické církvi. Kališník Jiří Spoděbrat, pozdější husitský král, trval na dodržování bazilejských kompaktát, které se staly zemským zákonem a bránil je i mečem, protože papež smlouvu koncilu z husity neuznával. Sto let před Luterem tak čeští kacíři prolomili vrata církevní autority a otevřeli je protestantismu. Svoboda vyznání pod jedním a pod dvojím způsobem však soužití kališníků a katolíků nezajistila. České země měly i za panování Jiřího spoděbrat glejch kacířů, což způsobilo jejich další hospodářskou i politickou izolaci a prohlubovalo vnitřní nejednotnost. Navzdory opakovaným intrikám katolické šlechty, ale v království dál přetrvala velká početní převaha kališníků. Ani v době, kdy zástupci stavu osudově zvolili na český trůn prvního Habsburka v roce 1526, už návrat k jednotné ideologii Říma nebyl možný. Byl by vnímán jako ponížený krok zpět. Než přišla Bílá hora. A po ní obnovené zřízení zemské v roce 1627, které ten krok zpátky nařídilo a v zemi dvojího lidu nastolilo jedinou víru pravou. Uzákonilo absolutismus, povýšilo Němčinu na úřední jazyk, omezilo práva měst, přerozdělilo majetky popravených a exulantů do rukou cizí šlechty a církve nastolilo cenzuru a dohled svěřilo jezuitům. Ani vestfálský mír, kterým 30-letá náboženská válka v Evropě skončila roku 1448, obyvatelům zemí Koruny České nevrátil právo na svobodné vyznání. Osudovost bratovražedné bitvy u Lipan tím nebyla popřena, protože těch téměř 200 let od Lipan k Bílé hoře byl český národ, byť v ohrožení, stále tvůrcem svých dějin a jeho inspirující myšlenky ovlivňovaly vývoj Evropy. Vestfalský mír je dodnes slaven a uznáván jako předěl k národním státům s volbou vyznání podle konfese panovníka, ale země koruny české se staly dědičným lénem Habsburků, ať jej uzamkli do karantény katolicismu. Toleranční patent Josefa II., vydaný roku 1781, který legalizoval protestantské konfese, přišel pozdě, protože v té době už byla rekatolizace téměř dovršena a počet protestantů v někdejším národě husitů klesl pod 2% populace. Nebylo to poprvé ani naposledy, kdy český národ svými předčasně zrozenými myšlenkami inspiroval jiné a pak byl sám strestán jako původce změn, sražen na kolena a podroben cizím zájmům. Opakuje se to napříč časem znovu a znovu. Zpětně je i vestfálský mír vnímán některými historiky jako první mnichov, neboť už tam v roce 1648 Mírově rokovalo se o nás bez nás. I pevní Československá republika se navzdory překotnému vývoji k funkční demokracii a navzdory spojeneckým smlouvám v době lámání chleba znovu ocitla na držební listině. Ani to však nebylo naposledy. Jakoby země ležící uprostřed Evropy v průsečíku vlivů měla vždy jen krátkodobé právo na vlastní směřování. Dnes už je znovu parcelou v područí říše a s místní populací se zachází jako s inventářem, který lze využívat a zneužívat. Vozovou hradbu, prolomenou tenkrát Ulipan vlastními, bude těžké znovu společně sformovat k obraně proti dnešním křižákům. Národu, který ztrácí respekt ke své minulosti, tak pro budoucnost nezbývá mnoho, co by měl zachovat a chránit, když mu chybí důvod, proč. Myslím, že další slova by byla nadbytečná. Jen dodám. Díky, Lenko. Teď už se od mikrofonu studia Kalich Svobodného rádia loučí a na setkání ve čtvrtek ovšem dálí Bůh a cenzor se těší Ivan Votava.